Příjemný poslech, milí posluchači, ředitel Vinohradského divadla, herec a režisér, pan Tomáš Tepfry, je mým hostem. Už po druhé v blízkých setkáních, kdyby nás loni napadlo, Tomáši, že budeme tak daleko od sebe. Že? Ano, prostřednictvím techniky, kamer. No, ale vidím vás a sluší vám to pořád stejně. A vy jste pořád stejně laskavý, děkuju. Čím těžší situace, to je známá pravda, tím více rozkvétá humor, což můžeme i pozorovat. Chodí nesčetně po sociálních sítích, nesčetně vtipů a humoru komentujících současnou situaci. Tak protože vás potkat znamená jako slyšet nový vtip. To, je, to já už jsem si tak zvykla. Máte něco v této situaci nového? A nebo vás třeba teda humor přešel a ptám se úplně nevhodně? Ne, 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 humor mě nepřešel žádný vysílatelný vtip jsem teďka momentálně neslyšel, ale je fascinující, jak Češi dokážou jakoukoliv krizi překonávat humorem. Ať se stane cokoliv, vždycky na to někdo vymyslí nějaký báječný vtip. To samozřejmě chodí po sociálních sítích a u některých těch videí nebo těch, to se hluboce teda opravdu směju, od srdce. A hrozně mě to baví, musím říct, protože já jsem přesvědčený, že smích je. Tak já to ne, ne já. Všichni vědí, že smích je strašně zdravý. protože se vám roztřese bránice. Jo, a ten koronavir jako na té trampolíně, on si zláme nohy. prostě, jo, ten, ten to nevydrží, takže e, e, veselá mysl půl zdraví, a čistota, půl zdraví, to se říká, že jo. No tak když jste umytá, že jo, a jste dezinfikovaná, se, dezinfikovaná, dezinfikovaná <laughs> aby máte dostatek smíchu a humoru, tak vás vám nic nehrozí. To je úžasný na úvod. Jaká byla, Tomáši, vaše úplně první reakce? Ale myslím taková ta uvnitř, ta ještě než se jde před soubor, ještě než se jde před své zaměstnance, jako v pozici ředitele divadla, tu, kterou nikdo nevidí. Jaká byla vaše úplně první reakce na, na to, že se zavřou divadla, myslím teď? No, já začnu hodně ze široka. Já jsem měl třikrát v životě takový zvláštní pocit. První pocit byl v Jizerských horách, kam jsem přijel v době, kdy byla taková ta kalamita kůrovcová. A přijel jsem na kopec. A široko daleko, kam jsem se rozhlédl, byly jenom pahýly stromů, bez jehličí, bez kůry. A ani ptáci tam nespívali. A mně se vám sevřelo srdce, protože. Ani jsem si neuvědomil, jak je člověk svázaný s přírodou, aniž to tuž já, městský kluk z Vinohrad. Po druhý jsem tenhle ten pocit skoro ohrožení jako života měl, když jsem přišel do zbouraného divadla na Fidlovačce, který už padalo. Byly tam vyvrácený sedadla, spadlej balkón a v tom průvanu se otáčely ty ventilátory. tak jsem měl zase takový sevření srdce, takový pocit ohrožení, no a po třetí to bylo teď, když řekli, že vlastně se musí divadla zavřít, že končíme. A to bylo, když jsem přestoupil před soubor a oznámil jim, že dále zkoušet český román, který máme před premiérou, nebudeme. Takže jsem si připadal jako sprinter, jo, který zaklekne do těch bloků startovacích, a teď se řekne ke startu, připravit, pozor, a nikdo nevystřelí. A teďka jste zakleknutý v těch blocích týden před premiérou. Herci už byli v kostýmech, v dekoraci. Všechno bylo připravené pro to, aby jsme tu premiéru odehráli pro naše diváky a museli jsme to ukončit. Takže eh, tohle to má být asi zábavný pořad. Ale... <laughs> to má být opravdový pořad. A <laughs> opravdový. <laughs> to je v pořádku. Plně. Tak ten pohled do toho prázdního sálu a na ty připravené kolegy v kostýmech, ten je strašně smutný. Prostě se nám stejská po divácích, možná, že divákům se stýská i po nás, ale co proto děláme teď, to k tomu se určitě ještě dostaneme. Zastaven v blocích před výběhem, ale <laughs> přesto musel vyběhnout jiným směrem ředitel Vinohradského divadla a náš dnešní host Tomáš Čefr. Tak kam jste nakonec teda vyběhli po tom prvním, řekněme, i šoku třeba? No, my máme teda jednu ohromnou výhodu. Já nevím, jak se to stalo, ale od roku 2012, co jsem nastoupil do Vinohradského divadla, tak možná ze sentimentu, jsme všechna představení při generálních zkouškách, už s publikem, zaznamenali na tři, čtyři kamery profesionální eh, v HD kvalitě, ve vysílací kvalitě a od roku 2012 tady máme všechna představení zaznamenána. A když jsme se dostali do téhle situace, tak jsme vymysleli projekt, který se jmenuje Hrajeme i v karanténě. Mm -hmm. A každý den, snad kromě neděle, ale te, tu, tuto neděli to neplatí, mm -hmm. eh, protože jsou velikonoce, mm -hmm. v 8 hodin večer pouštíme jedno z našich představení vždycky. Mm -hmm. Máme program na našem webu na týden dopředu a repríza je ve dvě hodiny druhý den odpoledne. Jindy se to představení zhlédnout nedá a to je kvůli hmm. autorským právům. Hmm. Naše dramaturgie pilně pracuje na tom ve spojení i se zahraničními agentůrami, abychom dostali svolení to představení odvysílat. Hmm. Autorská práva hmm. nejsou zas tak jednoduchá, jak hmm. to vypadá. A ve většině případů od překladatelů nebo autorů ty ta svolení dostáváme. A těch představení je, no, hodně. Jsme no, udělali... 2012, no, tak kolik No, ježiš? my máme asi 75 no. premiér, z toho jich je asi teda opravdu skoro všechny jsou zaznamenaný. Hmm. Včera jsme vysílali Per Ginta s hmm. Ondrou Brouskem a do toho každý čtvrtek, což je dneska zrovna, ano, ano. máme živej stream, hmm. V 8 hodin vysíláme večery bez líčidel. My tomu říkáme večery bez líčidel. To je pořad, který na studiové scéně děláme pravidelně. A tam vždycky máme nějakého člena souboru, nebo dva členy souboru, a lidi můžou klást otázky prostřednictvím webu. Dneska vlastně beseda, tam... vlastně beseda. Ano, ano taková ano. beseda. Ano. Dneska tam bude Otakar Brousek s Ondrou Brouskem. Zrovna Pergint. Zrovna Pergint. A. Ano. Taky tam bude naladěné piano, takže myslím, že i diváci přemluví Ondru Brouska, aby zahrál něco ze svých skladeb, kterými se proslavil, protože už má za sebou dvě symfonie a prostě řadu divadelních a dokonce i filmových muzik. Já to obdivuju jak se teda jako pán Bůh vydělal na jednu hromadu tolika talentu. Jo, on je a, skvěle, jo. No, když já vidím, jak on ty kuličky píše takhle pod sebe pro různý nástroje, tak jsem z toho, a to, a to mám prosím konzervator, tak jsem z toho úplně vyděšený. No tak to jsou, to je, náš program. to je, je program. pozvánka, to je, no. to je úplně skvělý. Máte i zpětnou vazbu, já nevím, na ten internet píšou lidi, víte, kolik lidí si to třeba zapne, jak je zájem? Víme, jak, jak, Víme. Teď už je jak těch... lidem chybí divadlo, se ptám, jak se jdou podívat. Je to, je to naprosto úžasný, protože na rozdíl od živého divadla, které je nenahraditelné, žádný přenos, to prostě, jest, to eh, kamer ho nemůže nahradit, tak zase eh, zasáhneme až eh, do Skocka, do Londýna, mm -hmm. eh, do Lublaně, do Spojených států amerických, na Island. Takže máme eh, eh, reakce z celého světa diváků, kteří třeba u nás nikdy nebyli, hmm. nebo poprvé vidějí vinohradský divadlo a tak si můžou čuchnout, co hmm. my to vlastně děláme a jsou to naši potenciální příští diváci. To, je pravda, to je pravda. Těch reakcí je, je, je mnoho a jsou krásní a jsou dojemní a všichni se těší na to, až budeme zase hrát živě. No a teď je další pozvánka. Hmm. Jo, další pozvánka. Příští čtvrtek hmm. v pět hodin večer bude naprosto světová premiéra. Říkám světová premiéra. Pavel Kohout napsal pro naše divadlo v době karantény hru, to je která má Aha. složitý název, několik podtitulů. Jmenuje se to Valná hromada v době Koronavírus, netopírů a má to ještě mnoho dalších podtitulů. My vůbec nevíme, co to je za hru, protože on ve světové premiéře ji v pět hodin příští čtvrtek bude číst sám živě pro diváky a pro posluchače. Strašně se mě do telefonu směje, jak ho to baví a my ještě nevíme, co v té hře je. Ale je to úplně světová premiéra. To je fantastická pozvánka. Děkuji. Tomáš Čepr, náš dnešní host a budeme si povídat až do 12 na dvojce. Ať žije divadlo, ať žijí knížky, to je heslo dnešního dne. A divadlo tedy Vinohradské a není jediné, ale teď si právě povídáme s ředitelem Vinohradského divadla Tomášem Tepfrem, tak víme, že žije až tak, že samotný ředitel neví, co bude Pavel Kohout číst příští týden za hru do éteru. Prostě ta tvořivost lidská na neutucha. A mě zajímá, Tomáši, ty hry, co pouštíte každý večer v 8 hodin, Kromě čtvrtku, kdy jste bez líčidel, díváte se na některé inscenace a díváte se na ty, kde jste, anebo naopak se vidět nemůžete a na ty se nekoukáte? I, je takový zvláštní zvyk, že na sebe se nedíváme. Oni mě to posluchači nevěří často já například jsem Četnické humoresky nikdy neviděl. Vážně, vy jste neviděl humoresky? Ne. Ty, ale poslouchejte, to je moc hezký seriál. Jo. No. no. <laughs> a je to jeden máš Tomáš Typrvá no. a Ivan Trojan. No jo, to jo, ale já to, já opravdu se na to nedívám, <laughs> e, takže se nedívám ani na inscenace, <laughs> ve kterých hraju, <laughs> ale e, dívám se na ty ostatní a dokonce někdy zapláču u toho, jako už jsem takový starý a sentimentální, že přišli třeba příliš brzo, ne, že se už nehrajou, hmm. nebo že se někteří nesetkali. To se nám stalo s velkým diváckým úspěchem. Které je vám třeba líto? Kterou máte pocit, že mohla být díl, mohla, mohla oslovit víc lidí? No, například Andora, o jejíž uvedení teďka jednáme ze zahraniční agenturu, aby nám povolila ten, to vysílání. To bylo naprosto skvělý představení, hmm. který předběhlo svou dobu. A možná, že dneska zrovna je aktuálnější než byla v té době, když jsme ji uvedli. Hmm. Eh, někdy se to stane, že eh, uvedete věc, která s publikem nerezonuje v tu chvíli, hmm. anebo naopak uvedete hru, která za rok, za dva najednou získá úplně nové konotace, hmm. ale. To je už divadlo, prostě divadlo nejsou noviny, natiskne se každý den nějaká nová zpráva. No, já teda se dívám na, na ty streamy nebo na ty naše inscenace, hmm. protože si je rád osvěžím, co jsme dokázali, co jsme vlastně všechno udělali. A to není nějaké samožerství, jo? Ne, no, to, to, je, to je čistě z profesionálních důvodů. To, já bych se taky koukala no. a asi se kouknu, <laughs> jak jste mi to teď řekla. <laughs> tak protože, když se člověk dívá na něco, co třeba spáchal jako režisér, hmm. tak si říká, no jo, no tak tohle to bylo v roce 2017, no teď už bych to udělal hmm. jinak. Jo, ale to bohužel nejde. Hmm. To, to už to je hotový, už je to odehrané, už to mělo derniéru, hmm. a už se tomu člověk nemůže vrátit. Hmm. Abych bych mohla položit jistou otázku, otázku ano. B musím položit otázku A. Tušíte, víte nebo odhadujete, jak dlouho ten nouzový stav pro divadla bude trvat? To se ptám na tu, kvůli druhé otázce. Ano. No, e, my to odhadnout samozřejmě neumíme, ale připravujeme se na to. Že v září začneme hmm. premiérou českého románu od Olgy Šajmflugové, kterou zadaptoval pro divadlo Jan Vedral. Hmm. Je to velké dílo, kde diváci uvidí takřka celý soubor Vinohradského divadla. Já se na to strašně těším, protože to je krásná, krásné díl hmm. o naší historii, hmm. o době První republiky, eh, době Čapka, Masaryka, hmm. který tam mimochodem všichni vystupují. Hmm. masarika hraje například nějaký herec, který možná nezná, to je možná hmm. neznáte, Petr Kostka. Aha, netuším, vygooglím, vygooglím, ano, ano, ano. ano. Jaká Majerová tam taky ano, ano, jsem zaslechla. Ano ano ano, ano. Ano, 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 A na to, se, na to se strašně těším. Čili, abych se vrátil k té otázce, my předpokládáme, že od září ta sezóna začne. My máme celou sezónu připravenou, premiéry budou mít samozřejmě spoždění, hmm. měly být ještě na jaře což není možný, protože hned potom by měla následovat hmm. balada pro banditu hmm. s Markem Lamborou hmm. v titulní roli, to je naše vycházející hvězda našeho divadla. Taková slunečná hvězda, že Ano, ano, ano. A potom Slaměný klobouk, hmm. to je takový evergreen divácký ano. a báječná komedie, to budu bohužel páchat já. No a hned po Novém roce by měl přijít divadelní zpracování Jiřího Křižana pro divadelní zpracování je třeba zabít Sekala. No, no tak takže. Já myslím, že jednak se máte na co těšit, ano. jednak my se máme na co těšit, a jednak jste mi odpověděl, takže mohu položit otázku B, ale až po písničce. <laughs> Nebýt toho džinglu, jaký pořád poslouchají naši posluchači, jak to byla velmi dramatická tečka písničky. Úplně nás toho s Tomášem Tafrem tak jako eh, dramaticky probralo, což se k tématu divadla určitě hodí. A já se dostávám k té otázce B. Ten psychologický aspekt toho, že člověk po delší dobu nemůže dělat svoje řemeslo, svoji profesi. To platí nejenom pro umělecké branže, ale pro mnoho dalších lidí a asi si to umíme všichni představit. A pak je to, to hledisko druhé ekonomické. A když to celé začalo, tak padla, padly i výraz, že to je třeba likvidační pro mnoho divadel a tak podobně. To se asi týká spíš soukromých, ne? V tuto chvíli jste spíš vlastně oporou možná zaměstnancům, že to zřizuje město nebo sepletu tak určitě jsme ve výhodě, protože jsme příspěvková organizace no, tak, tak, magistrátu hlavního města Prahy e, Rozdíl mezi soukromými divadly a státem nebo městem zřizovanými divadly je v tom, že většina soukromých divadel má minimum zaměstnanců. Mm -hmm. To znamená, že herci jsou osobeč hostují tam i ty technické pracovníci pr pracují na dohody a takže nemají zase v době, kdy nemohou hrát tak obrovské náklady, jako máme my. Které musí jít dál vlastně. Ano, protože vyplácíte. Protože hmm. My jsme divadlo, které netrží, ale má 185 hmm. zaměstnanců. Hmm. Hmm. No, tak jaký to bude mít ekonomický dopady, to se většinou sčítá, až to skončí. Hmm. Jednoduchý to není, protože my tržíme řádově 35 milionů korun ročně. Hmm, hmm. E, tak když si spočítáte, že je to 10 měsíců v roce, tak je to asi 3,5 milionů korun, hmm. které nemůžeme utržit hmm. e, měsíčně, takže ty náklady běžejí, ale nejsou ty výnosy. No ale hmm. e, o té ekonomice já bych nerad mluvil, protože myslím si, že to v tuto chvíli pro divadla, pro kulturu není to nejpodstatnější, hmm. ta ztráta kontinuity, ztráta nějaký sociální vazby nebo lidi, kteří diváci nebo vůbec, kteří potřebují kulturu k svému životu jako dýchání, jako jídlo, že to jim může chybět daleko víc a budou to možná ne, jak si tě, hůře nahraditelné ztráty, než i ty finanční. Z toho se Někteří z nás určitě vybabrají. Hmm. Tak <laughs> moc optimisticky ne? ten, to nezní. No, já myslím, že to mluví o těch podstatných věcech, že se vlastně ukazuje to podstatné a ta, to, co je vlastně najednou opravdu více a víc potřeba. Hmm. Hmm. No. no, tak hmm. dobře, že nemusíte asi teda v tuto chvíli propouštět, že v tuhle chvíli je to pro ty lidi třeba jako zatím bezpečné. Ta délka, jakou to trvá, jestli zatím v tomto směru nejste v ohrožení. Tak prostě. zatím, zatím ne, hmm. sice platy v divadle. Hmm. Já. Jsou hluboce pod celostátním průměrem, ale myslím, že naši zaměstnanci ještě pořád e, přežijí. A jste s někým v kontaktu, třeba s oblastních divadel? Mě teď vlastně napadlo, jestli máte nějakou konkrétní jako, teď jako, no, vazbu nebo, nebo vazbu zprávu. Ma, vazbu máme na asociaci profesionálních divadel, která nás jako jediná v tuto chvíli zásobuje e, informacemi hmm. a metodickými pokyny. Hmm. E, jak se v této situaci chovat, jak propouštět, nepropouštět, zkracovat úvazky, neskracovat a tak dál. A jsou to prostě vysvětlení renovovaných právníků, hmm. takže máme jako aspoň orientační body, po kterými se můžeme řídit. Hmm. No a to je, to je asociace nás, divadel. <laughs> Já vlastně říkám, jak jste mluvil právě o tom, co víc může chybět, než to ekonomické hledisko. Myslíte, že třeba ten příliv diváků vlastně bude třeba i větší nebo srovnatelný, nebo čekáte odliv, jako bylo třeba v době po revoluci? Teď jako myslím z psychologického hlediska, jestli to může lidi přitáhnout rychleji, nebo se budou bát, nebo na to nebudou mít. Je... <laughs> no to je věc, o který já přemýšlím a nemám na ní žádnou odpověď. Jsem na to strašně zvědavý. Hmm. Protože jestliže se tohle opatření bude prodlužovat, budou lidem chybět peníze, no tak co je zbytné? Když potřebujete zaplatit nájmy, složenky, účty, energii, jídlo, běžný provoz života, no tak si odpustíte třeba návštěvu divadla na nějakou dobu. A to je samozřejmě všechno možné. Na druhou stranu, jak dlouho bude přetrvávat strach, že lidi třeba přijdou do divadla, ale my budeme hrát prosto diváků, hmm. kteří budou sedět dva metry od sebe. Hmm. E, možná, že ten strach bude v lidech přetrvávat ještě díl, než si myslíme, ale to já vůbec neumím hmm. tohleto odhadnout. Jsem znejistěn, jako většina z nás, hmm. taky naprosto nejednoznačnými pokyny vlády, protože to je zmatek. Z kterého se budeme zpamatovávat ještě díl než z koronaviru. A to je jenom můj soukromý povzdech. E, no nic, tak aby jsme byli trošku, trošku optimistický. Ale no, to, tady... ne, to ne, například. já jsem já jsem. <laughs> Promiň, tady <jste> mě <laughs> já jsem totiž zval diváky na ty naše představení, hmm. nebo na ta naše představení, a zapomněl jsem jim říct, kde je najdou. Mm -hmm. Je to hrozně jednoduchý. Www divadlo na Vinohradech, všechno dohromady .com. A já jsem naší Evičce Millerový, která je správkyně našeho webu a mm -hmm. komunikuje na Facebooku s našimi diváky, jsem mi opakovaně prosil, aby to připojení bylo takzvaně blbuvzdorné. Mm -hmm. Abych se uměl připojit i já. Mm -hmm. jo? <laughs> Který, pro kterého chytrý telefon je nepřekonatelný problém, protože já s chytrým telefonem umím telefonovat a přijmout sms a umím využít asi takový 2-3% toho, co chytrý telefon umí. Jo. Čili blbu vzdorné. Takže tam je naprostej návod, kde, v kolik hodin si myší kliknete abyste to představení mohl vidět. Tak to, to je jedna věc. Já totiž vůbec rád mám takové ty věci, jak já říkám, blbůvzdorný. když mě opraváři nebo řemeslníci instalují ovladač, třeba termostat, a ten je digitální, a teď se tam programuje pondělí, úterý, středa, v kolik hodin se má vypnout. Já říkám, prosím vás, to mě nedávejte. Já potřebuju kolečko, jenom plus a minus. Chci tam mít teplo anebo zimu nic víc mě nedávejte. Potom u všech těch, digitálních přístrojů já stejně používám jeden program, používám jedno tlačítko a dál se nedostanu. A teď u mě vysvětlují, že i obyčejný kávovařič už není jenom zapnout, vypnout a že si tam programujete, v kolik ráno vám udělá kafu a já, kafe a já jsem z toho nešťastný, protože já potřebuju spotřebiče blbu vzdorné, jako jsem sám. No, vidíte to. Kdybyste měl doporučit jednu knížku našim posluchačům, když je dneska ten den tomu věnovaný, a jedno divadelní představení, šlo by to vybrat? Já vím, že je to těžká otázka, že jich je určitě víc, ale zkuste jedno a jedno. A proč jedno samozřejmě? Jedno a jedno. No já mám teďka uh, <laughs> u postele uh, knížečku, kterou jsem dostal jako dárek a jmenuje se to Heknutá čeština. Mm -hmm. A to jsou výrazy z internetu, co, které znamenají. Je to naprosto... Neodvažuju se citovat, protože jich tam je stovky. No, jak je ta knížka tlustá? No, takový... Jo? No, je to, je to do, podle abecedy vždycky ke každému písmenu jsou tam tři, čtyři stránky. Jo, tak to je jako docela... Jako, ale je to úžasná zábava. Co všechno... Eh, Jo, já, přinesl ten internet do češtiny? Co přinesl ne? do češtiny ano, ano. internet? Také, dokonce si ani teďka nevzpomenu na ne, nějaký příklad zdvořilej, který by se tam dal, <laughs> který by se dal vysílat před desátou hodinou večer. Mm -hmm. Tak musím říct, že to je moc pěkný. Tak to je jedna věc. No a představení, který bych doporučil, mm. eh, no musím říct, že zase jsem takovej patriot. <laughs> tak logicky a tak to je, to jsme nečekali, že, že to V sobotu večer, zítra, zítra teda jde detektivka, historická detektivka Jana Medrá, dítě Evropy, mm -hmm. ne Kašpar Hauser, který už taky nehrajeme, takže se můžou diváci mm -hmm. podívat do historie našeho divadla. A v sobotu večer je zaznamenaný projekt, který byl naprosto mimořádný a neopakovatelný. Takový duchovní, mm. jmenuje se to kdokoliv, neboli Jédrman, mm. který jsme udělali ve Svaté Aně, neboli v Pražské křižovatce. Mm. Veliký projekt spolu s Fokem neboli symfonickým orchestrem hlavně města Prahy. Hrálo se to jenom několikrát právě v té Svaté Aně a docela se to hodí k velikonocům mm. a to bych teda divákům doporučil, aby se blbůvzdorně připojili na, na našem webu, protože to představení už se nebude nikdy opakovat takhle velkolepý. Hmm. To byl opravdu velkolepý projekt. Tak nevím, to je velká vzdálenost, co heknutá čeština a e, jederman. No, Až budou moci diváci do divadla, tak, tak jednu až... věc na Jednu tu, věc tu pro co je divadlo, divadlem, tedy tu face já vám to, to face. Já vám to teda prozradím. Hmm. E, nevím, který představení to bude, hmm. ale my chystáme představení jako poděkování všem, hmm. kteří se na té krizi podílili. Hmm. A nejenom zdravotníkům, hasičům, hmm. ale také pečovatelům hmm. e, v domovech pro seniory hmm. a taky řidičům městské dopravy hmm. nebo vůbec dopravy. Všem těm statečným, který Pracovali v této tý krizové době hmm. a budeme distribuovat vstupenky do těle těch institucí, kde ty lidi pracují, a uděláme jako zadarmo prostě představení Test. Test. Pro, pro ně jako poděkování. Hmm. Tak se necháme představit, které vylosujete z vašich inscenací. Já vás viděla, viděla vlastně ještě, než došlo k, té, k této situaci, v návštěvě staré dámy. To je fantastická hra. To je opravdu prostě ten dyremmat, je prostě pan Direnmat. Um, Opakujete si, sedíte doma říkáte si, musím si to říct, nebo prostě pak vylezete na jeviště a půjde to, nebo dáte oprašovačky. No, tak ale budu... jak to máte vy konkrétně, Tomáš, jako z pamětí? Teď se neptám jako na ředitele, ale na herce, je to otázka. No víte, já kdysi bývaly doby, kdy jsem si text vůbec nemusel číst, naučil jsem se ho při zkouškách hmm. od nápovědy a dneska už si to před představením přečtu. Hmm. Tak ta paměť už Ono teda paměť se říká, že je sval. Pan profesor Lukavský se každý den učil jednu básničku z paměti, protože mm -hmm. trénoval svou paměť. Mm -hmm. e, myslím si, že některé věci, které máte obehrané, se prostě nezapomínají. Mm -hmm. A že ta paměť na herectví není to nejpodstatnější. Mm -hmm. To se vždycky diváci ptají, jak si můžete no. ten text no. zapamatovat. No. No. My přemýšlíme o úplně jiných věcech. Jestli sdělujeme to, co sdělit chceme, chceme. Tu situaci, a jestli, to, ano. a jestli divák pochopí to naše poselství, protože herectví a divadlo to není jenom profes, to je, to je občanský postoj. Hmm. Což se samozřejmě při zábavných komediích zapomíná, hmm. ale i komedie je občanský postoj. jsem moc ráda, že jste to řekl. A zrovna teda návštěva staré dámy a ten Dierma, ten má tedy pane téma. No. témat. Myslíte, že třeba, a velmi aktuálních bych řekla, možná čím dál víc, myslíte, že třeba některé dokonce posílí? Máte pocit, že jako může taky toto představení zaznamenat ten, tu aktualizaci? Jako vlastně? Určitě. Je to tak, kdo nezná návštěvu staré dámy, tak je to prostě o tom, že přijede milionářka do města a e, protože byla jako dívka zrazená, tak řekne obyvatelům, hmm. že dá miliardu krachujícímu městu, miliardu švýcarských hmm. franků, když někdo zabije jejího milence, který zradil. To hrajete vy, to jenom pod čaru. Ano. No a samozřejmě všichni slušní lidé, něco takového odmítnou, hmm. protože to se prostě, to je něco nelidského, v Evropě nevýdaného, prostě jako jednomyslně odmítnou tenhle ten hmm. návrh, jenom si začnou všichni brát půjčky. Protože ta miliarda vysí ve vzduchu a všichni začnou žít hmm. na dluh a pak už nic jiného nezbývá. No, nechme se teda překvapit poentou, kterou já nebudu říkat, ano. ale no to je přeci Výsostně aktuální téma. No, tak. Ano, ano. Před námi jsou Velikonoce, Tomáši. Jak je prožíváte, vnímáte? No, jako každý Pohan, protože to jsou Pohanské svátky. Dokonce se v některých zemích diví, že můžeme mlátit ženský proutkem přes zadnici. Víte, že od čeho je slovo pomláska? Ne, nevím. Ne? Po, po, to, no, ne. no pomladit, Ej, Jo, pomladit poml poml vlastně, a my ty ano. naše děvčata pomladíme vrbovým proutkem, aby na ně přešla ta síla. na to já se těším, já si vždycky z vrbičky upletu, no není to tak hezký, jako ty, co se prodávají, ale je to originál a jsou to pravý vrbový proutky a vždycky no, vyšlehám manželku, a dokonce i dvě naše fenky, abych je pomladil. <laughs> Oni se tomu divějí teda, co? Protože v životě nebyli, u... jako nikdo je ne, nepraštil nič. <laughs> Tomáši, my se budeme spolu loučit. Já jsem moc ráda, že jste byl mým hostem. Já opět. jsem taky rád, že jste byl pozvaný. No a doufám, že se zase uvidíme zase v lepších časech a v jiných časech a třeba posílení z těchto časů. Hlavně, <laughs> hlavně naživo, když Aha, jsou jim. to ta blízká setkání. Že? Je to tak, ale, ale do posud jsme rádi, aspoň za některá blízká setkání v divadle i tady. Tak, tak mějte se krásně a, a krásné velikonoce. Vy taky zdrav. klidný svátky. Děkuji. Naším dnešním hostem byl Vinohradského divadla, pan Tomáš Tepfr. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.